Ahoj, vítejte u třetího cvičení, kde vám dnes s Jančou povíme něco o permutacích a později taky o tom, jak je lze použít k výpočtu determinantů matic. Tak, taky dobrý den ode mě. Takže začneme permutacemi. My máme v zadání prvního příkladu, který máte na stránkách docentky Dvořákové, dvě permutace, teda s indexem 1 a 2, což jsou zobrazení na pětiprvkové množině. A konkrétně to teda zadáno tak, že jednička se pošle na... Marku, mohl bys mě to prosím diktovat? Aha. Tak P1 bude mít ve spodním řádku 5. Takže jednička se posílá 3. na pětku. Přesně, dvojka na trojku. Dvojka se posílá na trojku. Trojka na dvojku. Na dvojku. Čtyřka zůstane čtyřkou. Uh-huh. A pětka se pošle na jedničku. Super, takže to máme jednu permutaci, takže rovnou si všimneme, že to je opravdu permutace v tom smyslu, že ona nám jenom prohodí ta čísla, ale nestane se nám, že by nám třeba jedno číslo, nebo že by nám dvě čísla poslala na stejnou hodnotu, to znamená, je to bijekce. A ta druhá permutace? Tak jednička se zobrazí na dvojku, dvojka na čtyřku, trojka na pětku, čtyřka na jedničku a pětka na trojku. Super. Takže takhle máme teda zadané. A my máme spočíst složení P1 z P2, což znamená, rovnou si uvědomíme, že vždycky začínáme od toho vlastně vnitřního zobrazení. To znamená, když třeba budu působit na jedničku, tak nejdřív se dívám, co s ní udělá ta permutace druhá. To znamená, podívám se A, pošle ji na dvojku. A teď se musím podívat, co s tou dvojkou, kterou jsem dostala, udělá ta permutace 1. A ta ji pošle na trojku. Takže tady je 1, 3. Tak a to samý teď udělám s těmi dalšími hodnotami, takže zase dvojka jde na čtyřku a čtyřka jde na čtyřku. A musím si dávat pozor vlastně jenom na to pořadí. Trojka jde na pětku, pětka jde na jedničku, čtyřka jde na jedničku, jednička jde na pětku a nakonec pětka jde na trojku a trojka jde na dvojku. A zase si všímám, že složením těch permutací mi vznikla zase permutace. Logicky. Tak. A Marku, co se bude dít s tím druhým skládáním? Tady vlastně půjdu přesně naopak. Mm-hmm. Já začnu třeba s tou jedničkou a kouknu se, co udělá s jedničkou ta P1, takže ji zobrazí na pětku. Mm-hmm. No a tu pětku vezmu a dám ji do P2 a ta ji zobrazí na trojku. Super. Tak. Teď to udělám se vším. Tak jo. Tak, dvojka se zobrazí P1 na trojku a trojka pak dál na pětku. Uh-huh. Trojka se zobrazí na dvojku a dvojka zase dál na čtyřku. Uh-huh. Čtyřka se zobrazí na čtyřku, ale ta P2 ji změní na jedničku. No a pětka se zobrazí na jedničku a ta se dál zobrazí na dvojku. Super. A zase si všimnu, že teda mám permutaci, nic se mi tady neopakuje, mám pořád 5 čísel, ale všimnu si, že opravdu záleží na tom, v jakém pořadí ty permutace skládám. To znamená, že ta zobrazení spolu nekomutují, protože tady dostávám něco jiného než tím složením v opačném směru. Tak a potom máme ještě počítat inverzní permutaci a já zase předám slovo Markovi. Inverzní permutace je vlastně, nás zajímá to, jak když vezmu ty čísla od 1 do 5 a zpermutuju je tou P1, tak jak se dostanu zase zpátky na to původní pořadí. No a tím pádem, já třeba když se koukám na jedničku v té permutaci P1, tak ta se zobrazí na pětku a tím pádem, když se budu chtít dostat zpátky, tak v tom inverzním zobrazení se pětka bude muset zobrazit na jedničku. Jinými slovy, když to chci zapsat graficky, tak co já vlastně dělám, je, že já prohodím ty dva řádky v tom zapsání té P1. Protože to, co se mi ze zhora z jednička zobrazilo na pětku, tak nyní to bude akorát, že se pětka zobrazí na jedničku. Tak je pojďme prohodit tak řekněme, a že pak já si ještě zapíšu. Seřadíme. Jo, zapiš to prosím. Tak a tady budu mít... Tam bude 1, 2, 3, 4, 5.
No ale tohle to není úplně pěkný zápis, jako je to správně, jo, ale lepší je, když prostě nahoře mám ta čísla seřazená v tom správném pořadí. No. Tak si pojďme akorát je poprohazovat tak, aby v tom horním řádku tam bylo 1, 2, 3, 4, 5. Tak a dole teda bude 5. Takže tady se, že jo, musím podívat sem. Mm-hmm. Jo, vlastně přehazuju teďka jakoby ty sloupečky. Přehazuju sloupečky, přesně tak. Takže tam bude 5, pod dvojkou bude 3. Mm-hmm. Pod 3 2. Pod 4 zůstane 4. A pod 5 bude 1. Jo, super. Takže to máme část A. A teď naším dalším úkolem je určit, jestli jsou ty permutace sudé či liché, podle znaménka. A to děláme tak, že počítáme takzvané inverze v těch permutacích. Marku, můžeš nám říct něco o inverzích? Mm-hmm. Inverze jsou ve skriptech v definici 2.5 a tam je to popsané hodně matematicky, ale tady nám vlastně stačí říct, že já se dívám na ty sloupečky v tom zápisu té permutace a koukám se na všechny dvojice sloupečků. Když teda beru, že ta čísla v tom horním řádku jsou zapsaná v pořadí, tak se vlastně koukám na všechny sloupečky v tom zápisu té permutace a tak koukám se, kdy... Já se třeba podívám řádku, třeba tady na ten. Třeba to... na ty dva, jo? Ale nemuseli být po sobě, ale můžou. No jasně, tak třeba a tyhle. A podívám se na to, jestli v tom dolním řádku ta čísla jako jsou vzestupná nebo sestupná. Tady v tom případě vím, že klesají, z pětky jdu dolů na trojku. A nahoře jdu z jedničky nahoru na dvojku, takže vlastně jdu v každém řádku opačným směrem a proto je to inverze. Tak a proto já jsem si tady zapsala všechny možné vlastně kombinace, jak se tomu říká? Všechny možné dvojice všechny po možné, sobě jdoucích sloupečků. Všechny možné dvojice, ale jenom těch, co stoupají. Nepsala jsem si tady 2-1, ale vždycky jenom v tom stoupajícím smyslu. Takže teď bych si tady, já tady to vrátím zpátky, a teď teda 1, 2, říkám, že je to inverze. Tak já si tady udělám zatržítko. A možná bych si mohla teďka ulehčit práci a všimnout si, že když jsem si sem dala 5, tak to bude vždycky klesat. Když začnu tady s 1, tak ať si vyberu jako kterýkoliv další sloupec, tak protože tady mám 5, tak vždycky to vedle ní bude menší. Takže rovnou vidím, že tady budu mít všechny tyhle 4 budou inverze pro tu první permutaci. A teď se dívám. 2, 3. Tady mi to zase jde opačným směrem. 3, 2. Takže zase je to inverze. 2, 4. Tak to je první dvojce, která inverze není. Protože 3, 4 jde ve stejném směru. Takže to není inverze. 2, 5. 3, 1. Takže zase máme inverzi. 3, 4, 2, 4, to není inverze. 3, 5, 2, 1, to je inverze. A 4, 5, 4, 1, to taky je inverze. Doufám, že to mám dobře, Marku, co myslíš? Kontroluji tě a snad jo. Jo, no a teď jo. Jenom to číslo IP1 je prostě počet těch inverzí, které jsme takhle našli. Přesně tak, takže já je spočtu. Takže tady jich je 8. Mm-hmm. Přesně tak, takže mám jich 8 a tím pádem... A signum π1 bude minus 1 na tohle to číslo, takže minus 1 na 8, což v našem případě je plus 1. Je plus 1 a tím pádem z definice ta permutace je tedy jaká? Je sudá. Přesně tak, takže tahle je sudá. A já teďka, když budu... Jsem si tady špatně zvolila ty barvy. A tak řekněme, že pro tu druhou budu tady dělat žlutý zátržítka a budu dělat zase to tež. Tak pro 1, 2, 2, 4, tak to není inverze. 1, 3, 2, 5, zase to není inverze. 1, 4, 2, 1, tak to je první inverze, co tady mám. 1, 5, 2, 3, není inverze. 2, 3, 4, 5 není inverze. 2, 4 máme inverzi. 2, 5 zase máme inverzi, protože to jde v opačném směru. 3, 4, 5, 1 máme inverzi.
3,5 máme inverzi a 4,5 ne. Takže tím pádem tady by nám mělo vyjít těch inverzí 5. No a tím pádem to signum pi 2 bude minus 1 na pátou. No a minus 1 na liché číslo, to je minus 1. Mm-hmm. A vlastně odtamtud i vidíme, že to je taková dobrá zkratka. Minus 1 na liché číslo, takže ta permutace bude lichá. Mm-hmm. Super. Tak. A my se teda posuneme k další části. Vezmeme to trošku na přeskáčku a teď se posuneme k části za D. Ano. To Cčko, k tomu se vrátíme později. Protože v té části D my máme popsat ty permutace pomocí cyklů. A co to vlastně jsou ty cykly? Cyklus znamená, že já se snažím v té skupině pěti čísel najít nějaké podskupinky, které vlastně si hrají jenom spolu, když to tak řeknu. Já to asi vemu rovnou na příkladu. Když se podívám, co se stane s jedničkou v té první permutaci? Pošle se na pětku. A co se stane s pětkou? Pětka se pošle zpátky na jedničku. To znamená, já, když budu tou permutací působit na jedničku nebo na pětku, tak se budu vlastně neustále jakoby točit v kruhu. Tady bych si představila, že mám jedničku, tady pětku a když ta permutace mě bude opakovaně působit, tak oni se budou takhle tam pořád točit, ale nikdy se mi nestane, že bych se z nich dostala na dvojku, trojku nebo čtyřku. Takže tím jsem si je popsala cyklem a teď se budu dívat, co se bude dít s těmi zbylými čísly. Tak co se děje s dvojkou? Dvojka se pošle na trojku, a trojka se pošle na dvojku. Takže jsem v podobné situaci, oni zase si hrají spolu. No a zbývá mi tam ta čtyřka a ta má vlastně svůj takový pseudocyklus, kdy ona prostě bude si pořád tady sedět a vůbec nikdy se s ní nic nestane s touhle permutací. A všimněte si tady v tom zápisu. Jednak se tam píšou čárky, tím se dá odlišit od toho předchozího zápisu, kde se občas dokonce vynechává ten první řádek, ale nepíšou se v něm čárky. Ale v tomhle zápisu cyklu se čárky píšou. A co já vlastně z toho můžu vyčíst, je, že vždycky, když se kouknu na nějaké číslo v tom cyklu, tak ono se mi zobrazí na to následující. A to poslední se zobrazí zase zpátky na to první. Mm-hmm. Přesně tak. Proto je to vlastně zacyklené. A teď se podíváme ještě na tu druhou permutaci, takže zase začnu si od jedničky, jednička se pošle na dvojku, dvojka se pošle na čtyřku a čtyřka se pošle zpátky na jedničku. Takže tady máme cyklus, který má délku 3 a další nevyřešené číslo je trojka a trojka se pošle na pětku a ta se pošle zpátky na trojku. Takže musíme vlastně pokrýt všechna čísla, přesně která tak jsou v té permutaci, že jo, v nějakém cyklu. Přesně tak. A to tady přesně vidíme, že vlastně těch pět čísel jsme si rozdělili na tři hromádky. Tady máme dva prvky jeden, tak to je dohromady 5. A tady máme tři prvky a dva prvky, to je zase dohromady 5. A já jsem si tady to chtěla jenom nakreslit, že teda tady to je ten cyklus délky 3, 1, 2, 4. A tohle bude ten cyklus délky 2, 3 a 5. A tím pádem já vidím, že tohle jako zobrazení, kdyby si vzalo trojku nebo pětku, tak s tím neudělá nic, že jo, Marku? Jo, je to tak. Vlastně jenom prohazuju jedničky, dvojky a čtyřky v nějakém pořadí mezi sebou. A na zbytku se vlastně chová jako identita a nechává je na pokoji. A tím pádem jsme tady, myslím, chtěli říct, že To souvisí s permutacemi, jsme, myslím, chtěli říct. A možná je to vidět ještě líp na tom příkladu s tou trojkou a pětkou, kdy já vlastně ten cyklus 3-5 mi jenom prohazuje trojku a pětku. A to je přesně to samé, jako když já mluvím o transpozici 3-5. Ten pravý cyklus, co tam Jenče nakreslila. Jo.
To je vlastně jenom jinak zapsané. Jo, my jsme totiž tady ještě transpozici, ještě nepřipomenuli, že tady transpozice je taková permutace, je to vlastně druh permutace, který prohazuje dvě čísla, takže tady I mi pošle na J mi pošle na I a zbytek nechává stejný. To je tady ten pseudozápis, že jedničku pošle na jedničku, dvojku na dvojku a tak dále. Všechny ostatní čísla nechává být. A to přesně se mi děje tady v tom cyklu. Takže to bude transpozice 3,5. Ano, to znamená, to znamená, že cyklus délky 2 je vlastně transpozice 3,5. V tomhle konkrétním případě, samozřejmě. A kdybychom chtěli něco podobného udělat pro ten cyklus délky 3, tak tam už to bude trošku složitější, protože kdybychom třeba chtěli říct, tak co kdyby to třeba byla transpozice 1,4, tak co se vlastně stane, když bych je vyměnila, řekla bych si, že to bude působit jako, transpozice, tak sem se mi dostane 4 a sem se mi dostane 1. To znamená, ta 1 se posunula ve směru té šipky, tam, kam já ji chci, vlastně to, co chci popsat. Ale ta 4 se posunula někam, kde já ji nechci. Já bych ji chtěla tady, protože bych chtěla, aby se posunula ve směru té šipky. A ta 2 bych chtěla, aby se mi posunula sem. A to zajistím tak, že potom, co jsem udělala tu jednu transpozici, tak ještě udělám druhou, kde vyměním ještě tahle dvě čísla. Takže to je zase tenhle konkrétní případ, že ten cyklus délky 3 je vlastně složení dvou transpozic, 1,4 a teď to bude 2,4. Je to tak? Je to tak, já myslím, že já si můžu vlastně vybrat libovolné dvě, tam, že jo, mám 3 různé transpozice a když si vyberu libovolné dvě a ve správném pořadí složím, tam bude záležet na pořadí samozřejmě, tak pak to dostanu. Takže tady prohodím 4 s 2. To je trošku jinak, než jsi zapsala možná. Možná bych to zapsal jako složení té 1,4 a k tomu zleva pak prohození 4 se 2. No nebo prostě můžu jít po tom cyklu a můžu že takhle, já jsem to zvolila tady jenom jako příklad, jo, ale jasně, no. Ale můžu jít prostě po tom cyklu a říct, že to bude transpozice 1, 2 a 2, 4. Mhm. Se do toho trošku zamotali. Teda já hlavně. Takže to byly cykly. Oni se nám potom ještě budou hodit. A tady je teda už to, co my jsme si tady řekli konkrétně, tak je tady zapsáno obecně, tedy že cyklus délky k je složení k minus 1 transpozic. Což jsme přesně viděli, že cyklus délky 2 je jakoby složení 2 minus 1 neboli jedné transpozice, takže je to jedna transpozice. A my si to teda můžeme si ty cykly prostě takhle zapsat. Protože už jsme si řekli, že to minimálně u těch cyklů délky 1 je to myslím jasné, že to je délky 2. Co jsem řekla? Jo, délky 1. Ale u těch délky 1 je to taky jasné, protože no, tam to bude jenom identita, že jo? Ano. Takže tady to bude zase ta transpozice. No a tady musím složit ty transpozice 2, jak jsme si tady doložili a zamotali se. Tak. A tím pádem my jsme si vlastně, tady ten zápis je právě P1, tohle je P2. To znamená, že my teď můžeme nahradit ty cykly těmi transpozicemi a zapsat si to pomocí těch transpozic. Znamená, to bude tau 1,5. 1,5 složeno. Složenost tau 2,3. A tu identitu už tam psát nemusíš, jo? To přesně je tak. Jasný, že skládání s identitou nic nebude dělat. Tak. No a tady bude tau 1,2. Složenost tau 2,4. A složeno ještě s tím tau 3,5. Přesně tak. Teď ještě budeme počítat ty signa těch jednotlivých permutací.
A mě vlastně napadají dvě cesty, jak na to jít. A jedno je to, že se prostě podíváme a řekneme si, transpozice, to je jenom prohazuje dvě čísla, a tak jaké to bude mít signum? A ono dokonce věta 2.9 ve skriptech nám říká, že obecně každá transpozice bude mít to signum rovno minus jedné, takže vlastně každá bude lichá. No a pak věta 2.10 nám říká, že když skládáme dvě zobrazení, tak akorát pronásobíme ta jejich signa Znamenka, říkáme. znaménka, ano, to je ten český název, tak. A tak když je pronásobíme, tak dostaneme ten správný výsledek. Takže tady máme ty transpozice dvě, takže budeme mít vlastně minus jedna na druhou, na vždycky počet těch transpozic, a tady to bude jedna. Což by mělo, to schválně ještě vrátím, což by mělo přesně sedět s tím, že ta pi jedna nám měla být sudá. Ano, to nám vyšla tady. No a jestli můžu, tak u té Ano. druhé, tam mě napadá ještě trošku jako, vlastně to bude to samé, ale jiný myšlenkový postup, protože já když koukám, že cyklus délky K je složení K minus 1 transpozic, tak vidím, že to znaménko cyklu délky K bude minus 1 na K minus 1. Takže já vlastně ani nemusím koukat až na ty transpozice, ale můžu rovnou kouknout, že to P2 je složení cyklu délky 3 a cyklu délky 2, takže to bude minus 1 na 3 minus 1 krát minus 1 na 2 minus 1. Takže minus 1 na druhou krát minus 1 na prvou. A to je No. minus 1. No, nebo tak. Ale když už to máme pomocí těch transpozic, tak prostě můžeme počítat. Ono to vlastně tak všechno spolu souvisí, že jo? Jo. No. Takže zase nám tady vyšlo, že ta druhá permutace je lichá. Já to teď tady ukončím.